Vítejte v dalším pokračování vaší oblíbené soutěže. Chtěl jsem být milionářem, ale nepovedlo se mi to. Který hrdina se stane dnešním vyvoleným? Seřeďte následující pořady televize Nova od nejnudnějšího po nejtrapnější. Za A ordinace v růžové zahradě, za B ulice, za C pojišťovna štěstí, za D babicovi dobroty. A vítězem se stává Pavel Kníry Aul. Dobrý den, pane. Jsem velmi překvapen, že to někdo uhodl. Jak jste to věděl? Já jsem nic nezmáčkl. Ano, správná odpověď totiž neexistuje. Nebudeme ztrácet čas nesmyslným povídáním, které nikoho nezajímá, a jdeme na to. Jak se jmenuje YouTubeový kanál nejodebíranějšího let's playera a vlogera na československé YouTube scéně? Za A. Kokomen TV, za B. Kokomen TV, za C. Koko Woman TV, za D. Koko Hybrid TV. To je Kokomen TV. Sledujete jeho super videjka, co? Dáme tedy za B. A je to správně. Vyhrál jste 1000, ale neradujte se, stejně si ho domů neodnesete. Podle jakého jídla se jmenuje známý český youtuber? Za A. Klobása, za B. Jítrnice, za C. Steak, za D. Rybí prsty. Je to steak. Pamatuju si ho, protože vždycky, když sleduju jeho videa, dostanu otřesnej hlad. Na kuřecí steak? Ano. Klidně i vepřovej. Jídlu se vyznáte tedy dobře, dáme za C. A jste pěkný rebel, protože to je správně. Máte 2000, dokud neodpovíte špatně. Což se stane velmi brzy. Koho hledá slavná holčička, která natočila video na YouTube? Za A. Kluka z autobusu, za B. CDčko Justina Biebera, za C. Žákovskou knížku, za D. Svačinu do družiny. Kluka z autobusu. Vy jste si nějak jistý? Byl jsem to já totiž. Dáme tedy za A. A je to správně. Bohužel ani 3000 neuvidíte. Něco musí zbýt na výplatu Ládi Hrušky. Jak se jmenuje hudební kapela, která je zodpovědná za globální oteplování? Za A. One Direction, za B. One Election, za C. One Eruption, za D. One Ejaculation. Vím, který youtuber by to mohl vědět. Ten teplej. My tedy zavoláme Janu Zelenkovi. Předpokládám, že mluvím s panem Zelenkou, s českým YouTube gayem. Ano, jsem gay. Máme tu soutěžícího, který by vás potřeboval požádat o pomoc. Já už jsem na to odpovídal několikrát, lidi jste pravdě. Ale pane Zelenko, vy ještě nevíte naši otázku. Jako sperma. Můžu vás ujistit, že tohle naše otázka rozhodně není. Tady pan soutěžící si zvolil nápovědu YouTuber na telefonu, takže nyní mu musíte pomoct. Nadiktuji vám otázku a vy mu odpovíte, jak nejlíp umíte. Takže vašich 30 sekund začíná právě teď. No, poslyš Honzíku, já tě odebírám, takže si snaž hezky. Jinak ti dám u subscribe a uvidíš. Už se nepodívám na žádné tvoje videjko, nenapíšu ti žádný teplý komentář, ani ti nedám lajčíček, ani dislajčíček, který dávám teda mnohem častěji než lajčíček. Asi má nějakou děrku teďka. Měl jste být na ní milejší, asi je citlivej, co? Vy to teď ale budete muset uhodnout úplně sám, bez youtubera. Ono to je otázka. Není to tak těžko, já bych řekl, One Erection to bude, to zní úplně tak teplošský. Mě tady svítí, že mám rychle přijmout vaši odpověď, protože je to špatně. Dáme tedy za B, One Erection. Teď to bude velmi napínavé, protože jsem vám neřekl, jak to dopadne. Je to drama. To je. A správně je.
Za A. Maria. Já tady budu malovat šekem, protože to mám ve smlouvě, takže tohle si nechám. Pošlem za to Láďu Hrušku někam do exotické země. Mohl by tam dělat potravinového inspektora na ananasy. Nebo na proskve, když už jsme u toho. Tak se mě dobře a vypadnu.